OK, takže jsem tady zase po roce, no ne po roce, nebudu zase vydělat smusu, ale no řekněme se popravdě po hodně dlouhé době a chystám se dělat creepypastu, no. Je to teda koncept, který bych hodně chtěl dělat, protože fakt mám strašně rád creepypasty a prostě strašidelný historky, strašidelný hry, prostě tyhle věci, chtěl bych se na to jako dobře použiju to slovo youtuber specializovat, ale nebo specializovat prostě chci dělat strašidelné věci, říkal jsem si, chci točit, já chci prostě točit něco na YouTube, chci tam dávat nějaký ten svůj obsah, ale co tam dávat? Prostě, abych dělal nějakýho vole vlogera, tak nejsem vtipnej, na nějakýho let's playera, tak nemám techniku, nemám prostě, jak se tomu říká, trpělivost to stříhat. A tak prostě, jak jsem si řekl, creepypasty, prostě nejlepší koncept, můj nejoblíbenější. A řekl jsem si, baví mě to, bavilo mě to, už jsem dělal, že ten Silent Ponyville a i u toho mě pak překvapilo, jak to bylo dlouhý. Dneska si dáme takovou trochu kratší creepypastu. Já doufám, že mi to vydrží. To takhle dělat, mám do budoucna naplánováno pár creepypast. Autorka téhle creepypasty bude dole v popisku, její Wattpad. Wattpad, ano. No a my se na to asi můžeme vrhnout, tak jo. It's watching, neboli dívá se to, sleduje to. Znáte ten stav, kdy máte pocit, že vás někdo sleduje? Vy si myslíte, že se vám to jen zdá, ale to lžete sami sobě. V hloubi duše víte, že se přímo na vás někdo dívá. Nevíte odkud, nevíte kdo, ale přesto víte fakt, že jste pozorováni. Pokaždé, když se zbudíte a máte ten pocit, ignorujete ho. Otočíte se na druhý bok a usínáte. Ale opravdou je, že přesně na opačné straně stojí cosi. Cosi, co se na vás stále dívá. Hypnotizuje vás, abyste si ho nevšímali. Je tam proto, že se na vás chce dívat. Když se vám nic nezdá, je to pro ně ideální čas, kdy se může dívat na váš obličej. Vydrží se dívat i několik hodin, jen na vaše spící oči. Nenosí žádné oblečení, jen pokryt suchou, šedou kůží a živí se vašimi obavami. Když máte noční můru, je na blízku a dívá se vám do zavřených očí. Dokáže je otevřít, ale vy pořád sníte. Nikdy ho nespatříte, protože si dává velký pozor, aby nepřišel o svou oběť. Smá si mi. Může se stát, že se najednou probudíte a setkáte se tváří v tvář s tím tvorem. Jeho vzhled je nepopsatelný, byla by to vaše nejhorší vzpomínka vidět jeho tvář. Zažili byste panickou hrůzu, rozškrábali byste si oči, ale pokud se to stane, vymaže vám vzpomínky. Nemá rád lidi, kteří nemají žádné sny, protože nemůže určit dobu jejich spánku. I na to trpí nejvíce. Na probuzení se a setkání se s tím nejhorším. Jeho tvář je ten nejhorší nástroj. Kdyby chtěl, může zabít celý svět, ale to by za chvíli zemřel. Má rád hlavně lidi, hlavně ty sympatické. Má rád lidi, hlavně ty sympatické, že se nejrád dívá bez mrknutí oka. Vrčí, funí, ale vás nikdy nezbudí, protože to má vypočítané. Když se probouzíte a otevřete oči, první co uvidíte, je on, ale nezapamatujete si to. Kdyby ano, vaše psychika už nikdy nebude jako dřív. Máte tendenci si promnout oči, protože je máte slepené. Když to děláte, pomalu vleze pod vaší postel. Máte potřebu jít na toaletu a neskontrolujete si místo pod vaší postelí. Je jedno, jestli tam to místo máte, anebo ne. Je tam. Mezi tím, co jste na toaletě, i vaše zbylé sny, vzpomínky na sny, které poletují po pokoji, ať jsou dobré či špatné. Někdy se vám určitě stalo, že zapomenete to, co se vám zdálo během několika minut. To dělá on. I vaše sny, že to je taky vaše psychika. Sny vás udržují, sny nesou s sebou různá varování, ale i útěchu a radost. Když se vrátíte do pokoje a otevřete dveře, schová se za nimi. Když se svlékáte, pohlcuje vaše pocity a proto všechno děláte jako roboti. Každý všední den děláte to samé a všímáte si detailů. Například škrábanců na podlaze od jeho drápů, které poté zmizí. Je ohodra zrcadla, když se češete, když vás pozoruje. Jeho dech, když si děláte poslední úpravy. Stupňuje se. Slyšeli jste to každý den a jste na to zvyklí. Když se protahujete, stojí přímo za vámi.
Navštěvuje vás každou noc, až do té doby, co vyjdete ráno ze svého pokoje. Pak zmizí ve vašich postelích a objeví se zase v noci, kdy vás pozoruje jeho mrtvýma očima. Nikdy nejste sami, vždycky se na vás něco dívá. Zpoza rohu, přes okno. Zatáhněte si žaluzie, ukažte na vás přes webkameru. Zakrýjte si ji. Neodhalujte se více, než je potřeba, ale nikdy se nesnažte blíže přijít na to, co je ten pocit v hloubi vaší hlavy, když jste sami. Ten pocit vás varuje. Neotáčejte se, dívá se vám to přes rameno, jste s vámi. Nebo spíš, v tom případě dívá se s vámi, jste se mnou tady. Předpokládám, asi tam je. Udělali jste to? Viděli jste ho? Ne? Ale ano, všichni ho vidí, ale ignorují, že to přesně jsou lidé, lidská rasa. Nevšímají si, jsou slepí, jsou to nejslabší tvorové v celém vesmíru, protože nedávají pozor. Umírají a rodí se a stále dokola, ale to, co s námi žije, po celou dobu neumírá. Po celou dobu neumírá, nerodí se, jen pozoruje nás. OK, takže tohle není úplně klasická creepypasta, ale je to rozhodně hodně zajímavá věc. Strašně se mi to líbilo, je to něco kratšího, prostě na takový rozjezd, jako třeba idol nás všech, Kata Murlock, ten dělal, že jako první to, Jeff the Killer. A já jsem jako chtěl původně udělat Band Round, jenže abych to neudělal. Jako zkoušel jsem to, natáčel jsem to, ale ne, nakonec jsem se na to vykašlal, protože to by fakt nemělo cenu. No nic, každopádně doufám, že budu dělat ty další creepypasty. Chci poděkovat autorce téhle creepypasty, její Wattpad máte dole, tamhle, tamhle. A to bude asi pro dnešek všechno. Pokud jsem něco chtěl říct, řeknu to příště. A uvidíme se u další creepypasty, nebo u něčeho, co vymyslím. Chtěl bych dělat černou sanitku, nebo číst teda. A mám v plánu si pořídit nějaký knížky, prostě strašidelný a tak, že bych třeba něco z toho vytvořil, zkusil natočit, udělat prostě na YouTube a nic, doufám, že se vám to bude líbit, jsem rád, že jsem zpátky, můžu zase dělat něco prostě, na co se lidi můžou podívat aspoň. Nevím, jestli to lidi bude bavit, no doufám, že jo, nebo bavit, jo, tím způsobem bavit. Tahle creepypasta se mi nezdála tolik strašidelná, a když jsem ji teďka přečet nahlas, došlo mi, že je to vlastně docela trochu creepy, když se máte třeba to prostě ten odraz zrcadla, když se češete. Kámo, vždycky jsem se bál vole zrcadel, když jsem viděl horor zrcadla. Jsme jeli prostě do školu do Německa, koukali jsme se na horor zrcadla s kamarádkou, tak jsem během první krvové scény udělal blbě. Ne, že bych se bál krve, nikdy prostě, ale nevím, možná to bude těm zrcadlama. A prostě je to takový creepy, jak říkal, prostě vlezám pod postel, kámo. Ale podle všeho je tady asi s náma celý život, s každým. A nebo teda minimálně s těma, co mají sny, já mám sny docela hodně a noční můry, no, takže na mě si docela smlsne, teda smlstává. No a asi se toho nezbavíme, asi nám nějak neubližuje a podle všeho tady teďka je za mnou a dívá se, jak tady dělám tohle, že tady se mnou že tady se mnou ten příběh a asi je součást našeho života, takže se s tím asi budeme muset smířit. No, mě to asi nedělá žádný problém, takže... OK, takže smířte se s tím, že něco nás tady neustále pozoruje a uvidíme se u další creepypasty, takže čau.